C'est tali, c'est chili proto. J'ai tady na zahradě u rybníčka máme postavený betlém. No, a kdo v tom betlému teda byl? Kdo v tom betlému byl? A kdo je paní učitelka Míša nám teďka povykládá s Marií a Josefem příběh. Tak, já už vás tady všichni vítám a už začneme s naším příběhem. Kdysi dávno jeden římský císař Augustus uložil takový zákon, kdy všichni lidé museli být spočítáni. Takže ta naše Marie a Josef se vydali do města Betléma, aby je taky spočetli. Takže se vydali na dalekou cestu. Dolezli tam až večer a Josef začal hanět nějaké místo, kde by mohli spát. Nikde nemohli nic najít, všechno bylo obsazené. Až se objevil jeden hospodář, který jim nabídl, že by mohli do chléva spočinout. Takže Marie a Josef se vydali do chléva. Když už se teda usadili, nastala ta chvíle pro Marii, kdy porodí své miminko. Byla už noc, když se narodilo Marii malé miminko, které pojmenovali Ježíšek. Zabalili ho do plínek a uložili do jesliček vyslaných senem. Mezitím nedaleko odpočívali pastýři, kteří hlídali své ovečky, seděli u ohně, když v tom se pořádně lekli. Najednou se totiž objevil anděl a řekl jim: nebojte se, zvěstuji vám velikou radost. Ve městě Betlémě se narodilo miminko. Jmenuje se Ježíš, je to Boží syn a přichází na svět, aby ho zachránil od zla. Pak se objevila spousta dalších andělků, kteří zpívali: sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem, kteří ho milují. Pak se zase všude rozhustila tma. Když se pastýři pamatovali, běželi rychle k Betlému a našli Marii, Josefa a malého Ježíška, kterému se s velikou úctou poklonili. A pak běželi do města a všem lidem o té zprávě, o té veliké události vyprávěli. To nemusíš vidět, teďka posloucháme a to už je konec příběhu. Tak, takže ta naše Marie s Josefem došli se schovat až do Betléma, kde mohla Marie porodit své miminko, svého Ježíška. A my tam našli teplé obydlí a mohli si tam Ježíšek tam v klidu mohl vyrůstat v teple, kde ho zahřívali i kdo ho tam zahříval v tom chlévě? Zvířátka! Byly tam i spousta zvířátek. Kdo tam třeba byl? Ovečky tam byly. Kdo? Oslí! Oslí tam byl. Kravička. Koní. Napíš, já budu, ne, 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 Ježíšku.
Poznali jste to, děti, co to je? Já jsem si namyslel. Neseme vám noviny, ano. Ano. Určitě se to podaří. No, už jste to zjistili. Všichni se nás jim narovnají a chytnou si na tu oslavu. Rodil se Kristus Pán, veselý.